Druhá světová válka. Část desátá. V minulé části jsme se společně dostali k počátkům bitvy o Moskvu. V hlavním stanu nacistické německé armády se předpokládalo, že podobně, jako tomu bývalo v minulosti, ale i v prozatímním průběhu nacistické expanze do států západní Evropy, že pokud padne hlavní město, stát kapituluje. Nacisté se především vůbec nepoučili z minulosti a nepochopili mentalitu ruského národa. Kdyby tomu bylo naopak, věděli by, že již v době vpádu Napoleonovy Grand Armée do Ruska vojevůdce Kutuzov věděl, že se nemůže Francouzům postavit. Ostatně to již jednou zkusil v bitvě u Borodina a bitva prakticky skončila s tisíci padlými na obou stranách bez vítěze. A proto Napoleonovi klidně nechal Moskvu na pospas, když ji předtím nechal zapálit. A co následovalo, víme všichni. Vyhladovění francouzské armády, potupný ústup s neustálým napadáním a likvidováním sil protivníka. Stejně v průběhu operace Barbarossa. Nemohli nacisté předpokládat, že by ve válce s ruským kolosem dobytím Moskvy zvítězili. Na druhé straně si i Stalin uvědomoval psychologický dopad pádu hlavního města na obyvatele Sovětského svazu a jejich bojové morálky. Stejně jako kdyby padl Leningrad, či dokonce jeho město, Stalingrad. Tato tři města, tedy především Moskva, byla jakýmsi symbolem národní hrdosti. Proto byla bráněna všemi prostředky a s nasazením všech sil, nehledě na počet obětí. Jinak to ani nešlo, pokud Stalin nechtěl, aby se odpor obyvatel státu zroutil. A nyní se tedy vrátím zpět k průběhu bitvy o Moskvu. Možná jako odpověď na monstrózní přehlídku vojsk na Rudém náměstí 7. listopadu, již 15. listopadu 1941 zahájili Němci klešťový útok. Při něm se německé vojsko dostalo na severu 45 km a na jihu 90 km od samotné Moskvy. Tento postup však byl zaplacen velkými ztrátami. Urputně se bránící Rudé armády, která na tom, co se ztrát týče, byla obdobně. Dne 24. listopadu toho roku, tedy roku 1941, byla dobyta a obsazena Krásná Poljana, kam byla rychle umístěna baterie těžkých dalekonosných děl, která měla ostřelovat Moskvu. Dobytí tohoto prorusy posvátného místa bojovníky rozlítilo a hned den na to, tedy 25. listopadu, Rudá armáda podnikla prudký a zvěsilý protiútok a Krásnou Poljanu dobila zpět. V té době už maršál Žukov věděl, že německé útoky pomalu začínají ztrácet dynamiku, způsobenou jednak vyčerpáním mužstva, stále se zhoršujícím stavem techniky, ale především nevyhovujícím stavem německé logistiky. Žukov věděl, že v této době s nadcházející ruskou krutou zimou je právě ten čas na útoky. A proto požádal Stalina o další přidělení sibirských vojsk a Stalin mu vyhověl. 1. prosince zasadl hlavní štát obrany Moskvy, tedy Západního frontu, který rozhodl, že protiútok sovětských vojsk nastane 6. prosince. Téhož dne, kdy sovětský štáb zasedal, provedla německá vojska čelní útok s velkou razancí a za velkých ztrát donutila Rudou armádu k ústupu. Němci se dostali pouhých 30 km před Moskvu a Kreml viděli vojenskými dalekohledy už na vlastní oči. Situace se stávala kritickou. Zatím na plánovaný protiútok sil nezbývalo. V tom však zasáhl nový fenomén. Dne 5. prosince udeřil silný ruský mráz. Teplota klesla až na 30 stupňů pod nulu
a Němci na tak silný mráz nebyli naprosto připraveni. Nejenom, že němečtí vojáci neměli tak jako ti ruští kvalitní zimní oblečení, ale na takové mrazy nebyla připravena ani jejich technika. Auta, tanky, letadla, nic z toho jim nešlo nastartovat, a to i přes velkou snahu. A vzhledem k zásobovacím potížím neměli ani tolik pohonných hmot, aby nechávali motory v noci v chodu. Vázla také doprava potravin, munice a ostatních potřebných věcí na frontu. Německý útok prostě zamrzl. A to byl přesně ten čas, na který Žukov čekal. A proto nepočkal na stanovené datum protiútoku, ale zaútočil hned 5. prosince. Neútočila ale vojska dislokovaná v Moskvě. Zaútočil Kaliningradský front severně od Moskvy a tento protiútok byl předzvěstí mohutné ofenzívy. Sibiřské posily byly na místě. Byly to 3 nově sformované sovětské armády a byly to právě Sibiřané, zvyklí na podobné klimatické podmínky a navíc patřičně na ně vybavení, kteří zahájili ofenzívu za pomoci tanků a letadel, které na rozdíl od německé techniky fungovaly normálně. Sovětské letectvo tak poprvé získalo naprostou převahu. Letadla ničila nepohyblivé německé tanky, letadla na zemi neschopná vzlédnout. Ničila pozice pěšáků a za tohoto stavu se na pomalu umrzlé Němce v letních uniformách vrhlo tisíce rozhodných vojáků. Tisíce Němců se dostalo do zajetí. Obrovské množství techniky již Němci nedokázali stáhnout, takže padla do rukou Sovětů. Útok vedl Koněvův Kaliningradský front, Žukovův západní front a Timošenkův jihozápadní front. A Němci byli při tomto útoku zahnáni o 150 a místy až o 300 kilometrů zpět. Přitom se nejednalo o organizovaný ústup, ale o naprostý úprk, útěk. Dne 16. prosince Hitler von Bockovi zakázal ústup, ale ten na křik vzdáleného vůdce vůbec nereagoval, protože dobře věděl, že kdyby neustoupil, byla by velmi ohrožena skupina armád střed. Von Bock po ústupu nařídil vybudovat obranou linii. Německá armáda se zakopala a prakticky se na této linii nějaký čas dokázala bránit a udržela se na nich. Žukov se sice opět na tyto linie pokusil zaútočit, ale ani on neuspěl. I jeho vojska byla vyčerpána, potřebovala doplnit zásoby a stavy mužstva a hlavně potřebovala si odpočinout. Jelikož byl Žukov skutečně skvělý vojevůdce, toto vše si uvědomoval a proto na jaře 1942 jeho vojska přešla do defenzívy. Moskva však byla zachráněna. Sebevědomí ruského národa, vlastně všech národů Sovětského svazu, opět stouplo a Moskva již nikdy v průběhu této války nebyla přímo ohrožena. Bitva o Moskvu však nebyla první bitvou, kde byli Němci poraženi. Ta první byla bitva o Rostov, ke které se ještě dostanu. Ale i tak se stalo vůbec poprvé od počátku války, že Němci museli někde před nepřítelem utíkat. Tyto útěky německých, dříve tak spupných vojsk, znamenaly pro porobenou Evropu ohromné zadosti očinění, protože do té doby panovaly názory o naprosté neporazitelnosti německých armád. Ajhle, v dalekém a pro mnohé Evropany dokonce neznámém Sovětském svazu to najednou šlo. Adolf Hitler z porážky u Moskvy obvinil vrchního velitele německých armád Waltera von Brauchitsch, odvolal ho a sám se ujal velení armády. Byl to paradox. Brauchitsch patřil k nejvzdělanějším německým generálům, který přednášel na vysokých vojenských školách a byl ve velení armád nahrazen člověkem, který to za první světové války dotáhl na desátníka a neměl naprosto žádné vyšší vzdělání. I tento fakt, že tento nevzdělaný a šílený fanatik uchopil veškerou moc, byl konečným důsledkem jeho porážky. Ostatně, kdyby tuto moc za pomoci korporační buržoazie neuchopil,
válka by pravděpodobně ani nebyla. Poražka Němců před Moskvou na druhé straně nesmírně zvedla prestiž Rudé armády, o které se Západ domníval, že byla naprosto zdecimovaná Stalinovými čistkami a že se ocitla prakticky bez jakéhokoliv schopného velení. A nyní tato armáda a její velení ukázala celému světu a především naprosto nedůvěřivým spojencům, že i neporazitelný Wehrmacht zastavit lze a co víc, dokonce ho zahnat na panický úprk. Tato bitva, stejně jako o Leningrad a Stalingrad, přispěla k tomu, že sovětské velení se odborností, zkušenostmi a hlavně umem nejen vyrovnalo tomu německému, ale v mnoha aspektech jej i předčilo. Dodnes mnohé odborné práce připisují německou porážku u Moskvy pověstnému ruskému generálu Zimně, ale autoři těchto prací jaksi opomíjejí, že tyto mrazy panovaly i na ruské straně a záleželo jen na připravenosti. Faktem ale také zůstává, že ruský člověk je na své domácí klima zvyklý na rozdíl od vetřelců. A zároveň je nutné dodat, že německé velení ve svých plánech vůbec nepočítalo s tak rozhodným odporem Rudé armády, neboť v Německu panoval názor, že je naprosto rozložená a tudíž se počítalo s dobytím Moskvy, ale i dalších velkých měst ještě do příchodu zimy. Dokonce jsou doklady o tom, že si německé velení vojsk již plánovalo a vybíralo ubytování v Moskvě, kde by trávilo právě ruskou zimu. Vítězství u Moskvy však bylo zaplaceno obrovským počtem obětí. Podívejme se proto na to, jak to před Moskvou bylo. Velitelé vojsk třetí říše byli vrchním velitelem, byl, jak již bylo řečeno, Walter von Brauchitsch. Velitelé jednotlivých armád byli Fedor von Bock, Albert Kesselring, Adolf Strauss, Günther von Kluge, Maximilian von Weix, Erich Heppner, Walter Model a Heinz Guderian. K 1. říjnu 1941 měla třetí říše před Moskvou 1 000 000 vojáků, 1700 tanků, 14 000 děl a minometů, 599 letadel. V této bitvě padlo 457 000 vojáků, z toho ovšem 257 074 mrtvých a zemřelých na následky zranění či umrzlých. Dále pak 200 000 německých vojáků bylo zajato a není známo, kolik tanků, děl a minometů, stejně jako letadel, padlo do rukou Sovětů. Na sovětské straně byl vrchním velitelem samozřejmě Josef Stalin a z velitelů pak Georgij Žukov, Boris Šapošnikov, Aleksandr Vasiljevský, Ivan Koněv, Semyon Bujený, Andrej Jeremenko, Michail Katukov a Jakov Čerevičenko. 1. říjnu 1941 bojovalo před Moskvou 1 205 000 vojáků, kteří disponovali 1 000 tanky, 7 600 děly a minomety a 1 376 měli letadel. Mrtvých či pohřešovaných bylo mezi 650 až 1 000 000 vojáků. Přesný počet nebyl zjištěn. A dále pak bylo ztraceno 4 171 tanků, 24 478 děl a minometů a 983 letadel. Možná si říkáte, jak je to možné, že u těch děl měli jenom 7 600 a nakonec jich bylo ztraceno 24,5 tisíce. No protože během té doby té války o Moskvu, té bitvy o Moskvu, byla neustále zásobována sovětská Rudá armáda novými a novými zbraňovými systémy. A protože Němci hodně ničili, takže před začátkem války, to bylo k tomu 1. říjnu, měli jenom 7 600 děl, ale nakonec jich tam měli tam mnohokrát více. Tak Němci se postarali o to, že Sověti přišli o 24 478 děl a minometů a 983 letadel.
To znamená, i toto je vidět, jak krvavá a jak krutá tato bitva o Moskvu byla. Z těchto čísel zcela jasně vyplývá, že Rudá armáda zaplatila za zastavení postupu Němců velmi vysokou daň. Padlo nebo bylo zajato kolem 966 tisíc mužů. Opět připomínám, že přesný počet znám není, tedy o polovinu, spíše však až třikrát více, než ztratil jejich nepřítel, který sice nebyl ještě úplně poražen, ale jeho síly byly notně ozlabeny. Vzhledem k tomu, že marné obléhání Leningradu trvalo dlouho, nežli byl i tam Němec poražen, byla bitva o Moskvu druhou bitvou, ve které německá vojska musela ustupovat a mnohdy panicky. Tou vůbec první bitvou, kde Němci prohráli, byla bitva o Rostov, jak jsem vzpomínal. Tak se na ní podívejme. Tato bitva se odehrála mezi dny 21. až 29. listopadem 1941, kdy nejprve došlo k obsazení Rostova hitlerovci a poté bylo město dobyto zpět Rudou armádou. Nejprve se ale musím podívat na události, které bitvě o Rostov předcházely. Byla to totiž bitva o takzvaný Kijevský kotel, kde Rudá armáda utrpěla zdrcující porážku. Hned v srpnu 1941 vznikl západně od Kyjeva výběžek ve frontě a ten byl pro Wehrmacht problémem. Rudá armáda se houževnatě bránila a Němci byli jeden čas dokonce donuceni se stáhnout z předměstí Kyjeva. V německém velení vznikl spor, zda bojovat o Kyjev, nebo ho nechat zatím být a soustředit se na Moskvu. Ale vůdce Hitler nakonec rozhodl, že sovětské uskupení vojsk u Kyjeva musí být zničeno a celá Ukrajina co nejdříve využívána pro potřeby Německa. Spory však nastaly i na ruské straně. Žukov mínil, že by se měla vojska stáhnout za Dněpr, protože se obával možnosti obklíčení. Ale i Stalin rozhodl, že se vojska musí bránit na stávajících pozicích. A bylo rozhodnuto. Hlavní německý útok nastal brzy ráno 23. srpna 1941. Sovětská vojska, který velel maršál Sovětského svazu Semjon Buňony, nedokázala reagovat na bleskové akce Wehrmachtu, a to i přes početní převahu. Sovětská vojska totiž neměla odpovídající techniku, aby mohla čelit soustředěnému útoku tanků. A pak nastalo to, čeho se obával Žukov. Němci Rudou armádu obklíčili. Stalin se zachoval naprosto stejně jako o něco později Hitler v případě bitvy o Moskvu. Odvolal Budioného a nahradil ho při obraně Kyjeva Michailem Kryponosem, generálem. Musím však uvést, že hrdinu občanské války Budioného Stalin neměl příliš v lásce a jenom jeho ohromná popularita mezi sovětským lidem mu zabránila, aby ho z velení Rudé armády naprosto vyloučil. Ani Kryponos však nedokázal zabránit katastrofě. Celá armáda byla neprodyšně obklíčena a postupně likvidována. Jenom několika jednotkám se podařilo probojovat se z obklíčení a znovu se zapojit do bojů. Dne 19. září byla Rudá armáda nucena opustit Kyjev a přesunula se však již předem Němci uzavřeného kotle na východním břehu Dněpru, když aspoň za sebou zničila všechny mosty. O den později, tedy 20. září 1941, generál Kryponosov v přímém boji padl a 26. září se vzdali i poslední zbytky sovětských vojsk. Pro Němce nebezpečný výčinek ve frontě byl zlikvidován a mohli své síly soustředit na útok proti Moskvě a současně chtěli dobít i Rostov. Němcům v této bitvě o Kyjev velel Gerd von Rundstedt, dále pak Ewald von Kleist a Heinz Guderian. K dispozici měli 544 tisíc vojáků, neznámo kolik tanků, ale asi hodně, protože Guderian, jak známo, byl velitelem tankových vojsk a nutno dodat, že jedním z nejlepších po celou válku na všech kontinentech. Stejně tak není známo, kolik děl a minometů, ale ani letadel Němci u Kyjeva měli.
Při této bitvě ztratili 28 859 mužů, 96 796 jich bylo zraněno a 5018 pohřešováno. A jak jsem říkal, kolik ztratili tanků, děl a minometů, ale i letadel historické anály neuvádějí, anebo jsem je aspoň nenašel. Na sovětské straně nejprve velel Semjon Budjony, dále pak Semjon Timošenko a Michal Kryponos, který Budjoneho vystřídal, ale o málo později padl. Rudá armáda u Kyjeva disponovala 627 tisíci muži, ale ani zde nejsou známy počáteční počty techniky. U Kyjeva padlo 616 304 mužů. Bylo 84 240 zraněných. U techniky, o kterou Rudá armáda přišla, jsou počty v historických dokumentech zaznamenány. Sověti přišli o 411 tanků, 24 419 děl a minometů a 343 letadel, takže ztráty obrovské. A ještě jeden fakt musím zmínit. Okamžitě po dobytí Kyjeva začali Němci systematicky vybíjet Židy. Hned v prvních dvou dnech jich bylo v nedaleké Rokli Babije Jar zastřeleno přes 33 tisíc. O něco později začali Němci vybíjet i Romy a Slovany. Odhaduje se, že během okupace Ukrajiny Němci vyvraždili na 200 až 300 tisíc civilních obyvatel Ukrajiny. Ale vraťme se k bitvě o Rostov. Po katastrofální porážce Rudé armády v Kyjevském kotli pokračovali vítězní Němci skupinami armád jich v tažení dále na východ. Zatímco vojsko pod vedením Manštajna zaútočilo na Krym, ostatní vojska postupovala na území mezi Dněprem a Donem. V tomto území na ně čekala konzolidovaná obrana sovětských vojsk, které Němcům působily velké ztráty, nicméně jenom zpomalila německý postup. Dne 17. října 1941 padl Němcům do ruky přístav Taganrog u Azovského moře a 17. listopadu Němci zaútočili na Rostov na Donu. O 4 dny později toto město německá vojska dobila a pronikla až na břehy Donu, kde obsadila zde jeden naprosto neporušený a proto velice důležitý most. Pro sovětské velení to byla doslova katastrofa. Za prvé Němcům padlo do ruky průmyslové město, ale především důležitá křižovatka dopravních tepen vedoucích směrem ke Stalingradu a naftovým polím na Kavkaze. Stalin proto vydal nekompromisní rozkaz. Rostov musí být dobyt zpět. Rudá armáda si zde za pouhý týden dokázala vytvořit místní početní převahu a dne 25. listopadu 1941 zahájila útok na město. Počáteční útoky byly odraženy a sovětské jednotky nedokázaly proniknout do města. To se podařilo až za těžkých bojů 27. listopadu, kdy Rudá armáda konečně prolomila z nepřátelskou obranu. A Němci se ale urputně bránili, ale dne 29. listopadu 1941 byl Rostov na Donu opět ruských rukou. Sovětských samozřejmě. Rudá armáda však v útocích pokračovala. A teď hrozilo Němcům, že budou obklíčeni podobně jako předtím Rudá armáda v Kyjevském kotli. A dokonce jim hrozilo naprosté zničení. Rundstedt tomu chtěl zabránit a chtěl se stáhnout, ale Hitler to opět nepřipustil a vyměnil ho za von Reichenaua, ale i on, když se obeznámil se situací, žádal Hitlera o povolení se stáhnout a ustoupit. Hitler to povolil až 1. prosince, ale to se již stahovaly pouze zbytky rozprášené německé armády. U Rostova byl v čele německé armády nejprve Gerd von Rundstedt, pak byl vyměněn a vedle něho, kromě von Reichenaua, velel i Ewald von Kleist. Bojovala tam první tanková armáda, která ztratila 20 000 mužů. Dále ztratila 275 tanků, 470 děl a minometů. Na sovětské straně byl vrchním velitelem Semjon Timošenko a další generálové.
Vítězství stálo Sověty 33 111 mrtvých a opět není uveden počet ztracené techniky. Bitva o Rostov na Donu znamenala pro Rudou armádu první větší vítězství nad Wehrmachtem vůbec a později následovala ale další a další vítězství. Velmi významnou bitvou v rámci německé operace Barbarossa byla bitva o Sevastopol. Tato bitva probíhala od 30. října 1941 do 9. července 1942 a jednalo se v ní o pevnostní město a především ovládnutí významného černomořského přístavu, ze kterého by prakticky německé loďstvo mohlo ovládnout Černé moře. Po vypuknutí operace Barbarossa, tedy v pádu do Sovětského svazu, ohrožovalo sovětské letectvo rumunská naftová pole, která sloužila výhradně pro potřeby Němců, jelikož se Rumunsko přidalo na stranu nacistů. Zároveň mělo sovětské námořnictvo v Sevastopolu svou tradiční námořní vojenskou základnu a obsazení celého Krymu patřilo k prioritním cílům německého válečného plánu. Když byl zastaven postup na Rostov na Donu, německá armáda se přeskupila a soustředila se na útok proti Krymu. Ten byl zahájen přes Perekopskou šíji 24. září 1941. Po pětidenní tvrdé bitvě pronikla německá a rumunská vojska pod velením Ericha von Mansteina, když prorazila sovětskou obranu až na dosah Krymu. Přes urputnou obranu Manštejnova vojska nejprve obsadila jih a východ poloostrova Krym a postupně ho obsadila celý. Po obsazení města Kerč jednotky SS okamžitě pochytali všechny židovské obyvatele a přibližně 15 000 jich i hned postříleli. Později se podobným způsobem chovali i k místnímu nežidovskému obyvatelstvu. Poprvé Němci ostřelovali Sevastopol již 30. října 1941. Postupně přicházely další německé jednotky a město pevnost postupně celé obklíčili. Od 11. listopadu docházelo k neustálým útokům německých motorizovaných a tankových sborů, podporovaných pěchotou a dělostřelectvem, ovšem bez jakéhokoliv úspěchu. Sovětská vojska přisouvala další obranné jednotky, posilovala obranu a z města po zkušenostech z Kerče byli evakováni civilisté a ranění vojáci ještě dříve, než se kruh uzavřel. Němci si skutečně nebrali jakékoliv servítky. Například 7. listopadu byla německým letounem HE-111 torpédovaná jasně označená sovětská sanitní loď Arménia. Byla potopena a zahynulo tam přes 5 000 lidí, převážně těžce zraněných vojáků. Po neúspěšných útocích sáhli Němci k jiné taktice a na Krym dopravili i obrovské dělo Schwerer Gustav, tedy těžký Gustav. Jehož náboj vážil celých 7 tun a s tímto dělem, ale i všemi ostatními, začali soustavně ostřelovat město. Němci podnikali jeden útok za druhým a po jednom z nich se jim podařilo obsadit část území, ale okamžitou sovětskou protiofenzivou byli opět vytlačeni zpět. Aby sovětské velení získalo obsazený Krym zpět, podniklo útok v rámci kerčsko-fedosijské operace. Podívejme se na tuto operaci, i když nebyla úspěšná. Přesto však znamenala pro obránce Sevastopolu významné odlehčení. Tato operace trvala od 26. prosince 1941 do 15. května 1942 a vázala na sebe množství německých vojsk. Jelikož byl Krym Němci obsazen, musela se sovětská armáda vylodit. První pokus se uskutečnil 26. prosince, ale byl zlikvidován. V závěru roku došlo u Fedosii k opětovnému vylodění a to se již podařilo, protože zde operovala rumunská armáda, která byla mnohem méně nebezpečná nežli Wehrmacht.
Také Rumuni se nedokázali vylodění ubránit a stáhli se. Takže Sověti provedli 5. ledna 1942 další výsadek severně od Sevastopolu. Tam se ale na ně vrhly jednotky SS a vojáci rudoarmějci se museli stáhnout, aby unikli totálnímu zničení. Ostatní jednotky se na Krymu ale statečně rvaly. Ale dne 15. ledna došlo k soustředěnému útoku německých jednotek a v jejich řadách, tedy v řadách rudoarmějců, došlo k ohromným ztrátám. Bylo to proto, že měli velké nedostatky ve velení a právě zde se ukázalo, jak nebezpečná mohla být funkce politického komisaře. Celkem schopného velitele odřadu, generála Kozlova, opakovaně podkopával armádní komisař Mechlis, který, ač nevystudovaný a nevoják, prosazoval nesmyslné postupy řízené politikou. Sovětské hlavní velení na Krym potom přisunul další posily. Vojska pak podnikla několik útoků, ale úspěch se nedostavil. Wehrmacht vždycky podnikl prudký protiútok. Dne 9. dubna Rudá armáda podnikla masivní útok na německé pozice, ovšem jeho jediným výsledkem byly velké ztráty. Nic víc. Zatím Manstein nedokázal porazit bránící se vojska v Sevastopolu a proto se rozhodl v útocích na přístav polevit a všechny síly vrhl proti Rudé armádě, která se vylodila na východě Krymu. Dne 8. května 1942 začala mohutná ofenzíva německých jednotek a během týdne bylo sovětské vojsko rozprášeno a většina vojáků přešla na partizánský způsob boje. Vojáci se ukryli v mnoha krymských jeskyních a odtud podnikali proti Němcům výpady. Jenomže to s nimi nedopadlo vůbec dobře. Jeskyně byly obklíčeny, část vojáků byla zajata a ihned postřílena a velké množství jich Němci výbuchy zabalili v jeskyních, kde všichni zemřeli, protože se nedokázali prokopat ven. Nicméně i tato neúspěšná operace velmi ulehčila obráncům Sevastopolu. A tak se tam zase vrátíme. Po tomto vítězství se všechna německá vojska vrátila k městu. Dne 7. června 1942 opět Němci zahájili mohutné dělostřelecké ostřelování těžkými děly Thor a Odin ráže 600 mm. Z těch v tento den vypálili 54 velmi těžkých granátů za podpory dalších 900 děl menších ráží. Zároveň bylo v následujících dnech podniknuto na Sevastopol 1400 leteckých útoků leteckými pumami. A hned po nich německá pěchota zahájila pozemní útok. Ale podařilo se jí postoupit jenom o 700 metrů, za což zaplatili životy více než 2000 mužů. Pěchota se tak dostala před další pásmo betonových opevnění, o které se rozpoutaly další krvavé boje. Dne 17. června se však Němcům podařilo dobít dělostřeleckou baterii Maxim Gorky, která tvořila základ obrany Sevastopolu. A zároveň se jim podařilo obsadit i přístav, a to bylo pro Rudou armádu velmi zlé. Přestaly dodávky po moři a musela být zastavena i evakuace. Dne 29. června 1942 Němci nerušeně přepluli záliv a prorazili obranu Sevastopolu a obsadili jej. Zároveň na pevnost zaútočili i z jihu. Sovětští obránci se však i nadále urputně bránili i za cenu vlastního sebeobětování. Ale bylo zřejmé, že se jedná o poslední zoufalou obranu. Proto pronikla do Sevastopolu 5. července ponorka, která na přímý rozkaz Stalina odvezla generála Petrova, on z hlavního velitele obrany Sevastopolu. On sám chtěl zůstat spolu se svými jednotkami až do konce. Stalin však uznal, že generál Petrov je natolik zkušený a dobrý velitel, který v dalším průběhu války bude mít velký význam a byla by pro sovětskou armádu škoda, kdyby v Sevastopolu
zbytečně zahynul. Tato ponorka byla úplně posledním plavidlem, kterému se z přístavu podařilo odplout. Zbytky sovětských vojsk se bránily do posledního náboje. Pak byla většina z nich zajata, odvezena, ale do vlasti se po válce nevrátil nikdo. Jen málo komu z vojáků se podařilo proniknout z obklíčení a přidat se k partizánům. Obrana Sevastopolu, byť nakonec město padlo, patří k jedné z hrdinských epopejí velké vlastenecké války a po zásluze obdržel Sevastopol titul Město hrdina. Na město útočila jak vojska Třetí říše, tak i Rumunska, Itálie, Bulharska, ale i Chorvatska. Vrchním velitelem byl Erich von Manstein. Rumunům velel George Avramescu, Italům Francesco Mimbeli a Chorvaté vlastního velitele neměli a podléhali německému velení. Na Sevastopol útočilo za Třetí říši celkově 203 800 vojáků. Německé ztráty činily 27 000, z toho bylo 4 264 mužů zabito, 21 626 zraněno a 1522 mužů pohřešováno. Rumunské ztráty činily 8 454 mužů, z toho bylo 1597 usmrceno, 6522 zraněno a 277 pohřešováno. Celkové ztráty tudíž činily 36 866 mužů. Na straně Sovětského svazu byl vrchním velitelem zmiňovaný generál Ivan Petrov, potom Filip Oktiabrský a Gordej Levčenko. Sevastopol bránilo 118 000 vojáků. Ztráty činily 18 000 mrtvých, 5 000 zraněných a 95 000 zajatých, z nich ovšem byly 2/3 více či méně zraněny. A jsme u další operace. Němci ji nazvali operace Blau. Ta se konala v roce 1942 a účastnila se jí skupina armád Jich, která byla později rozdělena na skupinu armád A, ta směřovala na Kavkaz, a skupina armád B, která směřovala na Stalingrad. Od podzimu roku 1942 se plánovalo vytvoření další skupiny armád Don, ale ta vznikla až v listopadu během bitvy o Stalingrad, které se samozřejmě budu velmi podrobně věnovat. Hlavním cílem operace Blau bylo zničení jižní části sovětských vojsk a především obsazení kavkazských ropných polí v oblasti Baku. Tato operace byla později rozšířena o dosažení Volhy v oblasti Stalingradu a zastavení tamní vodní a velmi důležité cesty. I u této operace, tedy operace Blau, se zdálo, že probíhá ve stylu Blitzkrieg, ale to již Wehrmacht začal trpět nedostatkem posil a některé jeho divize měly pouze 50% stavu. Na německé straně se této operace účastnilo velké množství spojeneckých vojáků. Jedna celá armáda maďarská, dvě rumunské armády a jedna armáda italská. Spojenci však byli vyčleněni na méně důležitá místa fronty. Hitler totiž moc dobře znal bojechtivost a schopnost těchto spojenců. Dne 28. června 1942 zahájil Wehrmacht a spojenci útok. Byl tak zběsilý a vedený s takovou silou, že jednotky Rudé armády nevydržely a rychle ustupovaly a ústup se změnil na zběsilý úprk. Tyto jednotky, v nichž mnozí vojáci zahazovali zbraně a prchali všemi možnými způsoby, museli být zastavovány takzvanými zadržovacími oddíly, vytvořenými právě pro tento účel, tedy zadržet prchající jednotky. Tyto oddíly měly právo prchající vojáky na místě střílet, a zde se to dělo v ohromné míře. Zase to kruté, ale mělo to úspěch. 62. a 64. sovětská armáda se skonzolidovala a zakopala se na břehu Donu a urputně se zde bránila celý měsíc. Ten měsíc znamenal pro obě strany velmi tvrdé boje, ale Němci nakonec přece jenom psychicky nahlodaná vojska porazili
a postoupili na 60 km od Stalingradu a tanková armáda generála Hermana Hota šla ještě dále a byla zastavena až soustředěnou palbou Kaťuší. Ty byly umístěny jako předpolí obrany města, ale nakonec tak sovětské jednotky nevydržely a i s pojízdnými raketomety se vrátili do města. Dobytí Stalingradu bylo svěřeno 6. armádě Friedricha Pauluse a 4. tankové armádě generála Hermana Hota. A operace Fallblau pokračovala. O bitvě o Rostov na Donu jsem již hovořil. Následně padl Stavropol, který leží před Kavkazku. Dále potom padl Krasnodar. A 21. srpna 1942 zavrála vlajka s hákovým křížem i na vrcholku Elbrusu. A obsazování pokračovalo. Již 11. září padl Novorossijsk a začaly tvrdé boje o pobřeží Černého moře. Tam se ale Rudá armáda postavila tvrdě na odpor a Němcům se celé pobřeží nepodařilo dobít. Hitler a jeho generální štáb plánoval dobytí Kaspického moře a především obsazení ropných polí okolo Baku, protože ropa byla pro Hitlera životně důležitá. Jeho plánovači už měli vypracovaný plán dalšího postupu s cílem ovládnutí světa a počítali po porážce Sovětského svazu ovládnutí Íránu a dokonce se chystali na tažení směrem k Indii. Tyto plány však zůstaly pouze na papíru a nikdy se nerealizovaly. Prakticky dne 18. listopadu dosáhla německá ofenzíva vrcholu a dál již nepokračovala. Rudá armáda se stále rychleji konsolidovala a Wehrmacht najednou začal mít opačné starosti než dobývání dalších území. Počátek zimy roku 1942 nebyl pro německá vojska nějak příznivý. Paulusova armáda byla u Stalingradu obklíčena, o této gigantické bitvě budu samozřejmě hovořit později, a na další útoky na Kavkaze již Wehrmacht neměl dostatek sil. Vojáci byli značně vyčerpaní. Bylo nutné obnovit a doplnit techniku a především dopravit k vojsku větší množství zásob i pohonných hmot a také zimního oblečení. Proto dal Hitler rozkaz k částečnému ústupu, ale hodlal se v následujícím roce do tohoto prostoru vrátit a konečně dobít ropná pole u Kaspického moře. Jenomže Stavka, hlavní velení Rudé armády, mělo zcela jiné plány. Rudá armáda zahájila celou řadu protiofenzív. Hned počátkem roku 1943 došlo k takzvané severokavkazské ofenzívě. Následovala Krasnodarská operace a bitva o Kubáň. Ve všech těchto bitvách byla Rudá armáda úspěšná a do konce února 1943 zahnala Rudá armáda Wehrmacht zpět až k Azovskému moři a o výsledku bitvy o Kavkaz bylo v podstatě rozhodnuto. Německým a rumunským jednotkám se ale podařilo se udržet v průběhu leta 1943 na Ťamanském polostrově. Jednalo se o armádu o síle 400 000 mužů a Stalin jich chtěl bezpodmínečně porazit. Naplánoval obklíčení celé této armády a její zničení, ale to se nepodařilo. A boje se tak staly vleklými, ovšem s jedním velkým a významným rozdílem. Zatímco vojska Rudé armády dostávala zásoby včas a v dostatečném množství, Němci a jejich spojenci měli zásobovací trasy mnohem delší, obtížnější a dostávali necelou polovinu toho, co jejich velitelé, stejně jako rumunští, žádali. Němci za bojů neustále ustupovali a konečně začali po moři s evakuací svých fakticky poražených armád. Dne 9. října 1943 se z tohoto prostoru stáhly poslední zbytky německých vojsk a bitva o Kavkaz skončila jednoznačným vítězstvím Rudé armády. Bitva o Kavkaz trvala od 25. července 1942 do 9. října 1943. Na straně Osy se jí zúčastnili tyto státy, samozřejmě Němci, potom Rumunsko, Bulharsko, Itálie, Maďarsko, Chorvatsko a Slovensko.
Vrchním velitelem všech sil byl Eberhard von Mackensen a potom velitel jednotlivých států, například velitel slovenského kontingentu byl generál Josef Turanec. Na staně Osy byly síly ke dni zahájení operace Kavkaz takovéto. 170 tisíc vojáků, 1130 tanků, 4500 děl a minometů a 1000 letadel. Ale ke dni 1. ledna 1943 se síly změnily. Na Kavkazu už bylo 764 tisíc vojáků a měli ještě k tomu 1130 tanků, 700 tanků. Jenomže těch 700 tanků bylo velice rychle v bojích zničen. Navýšil se pouze počet děl a minometů na 5290. Za to Němci přišli téměř o polovinu letadel a měli jich pouze 530. Ztráty německých spojenců bitvy o Kavkaz činili tedy celkem 281 tisíc mužů. Na staně Rudé armády byl vrchní velitel maršál Semyon Budionný a další velitele jednotlivých armád. 25. červenci, činili tedy před začátkem války nebo bitvy, činili síly Rudé armády 112 tisíc vojáků a měla 121 tanků, 2160 děl a minometů a 230 letadel. Jenomže, jakmile začala bitva se rozhořovat, tedy k 1. lednu 1943, už byl celý, zde tady, byl celý milion sovětských vojáků, 1300 tanků, 13 000 děl a minometů a 900 letadel. I z těchto počtů zcela zřetelně vyplývá důvod porážky Němců a jejich spojenců. Zatímco zásobování Sovětu dopravovalo stále více vojáků a techniky, Němci, mimo počty vojáků, které taktéž navýšili, trpěli nedostatkem nejen techniky, ale i munice a především potravin. O tom, jak krvavě bylo toto vítězství dobyto, svědčí sovětské ztráty. Ty činili 344 tisíc mužů. Byli tedy téměř o polovinu vyšší, nežli na straně Němců a Osy. A na závěr dnešního mapování průběhu operace Barbarossa, tedy útoku na Sovětský svaz, se podívám na bitvu, která prakticky Wehrmachtu otevřela dveře ke Stalingradu. Byla to bitva u Voroněže. Po druhé bitvě o Charkov, o nich jsem hovořil, a kterou Rudá armáda prohrála, se německá armáda, konkrétně to byla 4. tanková armáda pod vedením Hermana Hota, valila směrem na Stalingrad. Do cesty se jí u Voroněže postavili jednotky 40. sovětské armády pod vedením známého vojevůdce Nikolaje Fjodoroviče Vatutina. Útok na Voroněž, kdy zaujala Rudá armáda obrané pozice, započal 28. června 1942. Wehrmacht, přesněji řešeno jeho velení, se pokoušelo o obvyklý taktický manévr bleskové války, tedy přečíslení a obklíčovací manévry. Rudá armáda a její velitele však již byli zkušenější a tak se bránila organizovaným ústupem do dalších předem připravených obranných pozic. Odrazit definitivně německý útok se však Vatutinovi nepodařilo a po urputných bojích 4. července německé oddíly pronikly do předměstí Voroněže. Město se však hrdině bránilo přes sile, nicméně se ho nepodařilo udržet a 13. července hitlerovské hordy město zcela ovládly. Proti útoky Rudé armády však pokračovaly i na dalších ústupových pozicích. Nakonec spadl 24. července 1942 i Rostov na Donu, o této bitvě jsem již hovořil, čímž se fakticky Wehrmachtu otevřely dveře k rozhodujícímu útoku na Stalingrad. Této rozhodující bitvě celé druhé světové války, samozřejmě na evropském kontinentu, se budu věnovat opět za týden. A to v další části cyklu druhá světová válka. Bitva o Stalingrad. Byla to do dnešních dnů největší bitva lidské historie a jistě si zaslouží podrobnější popis. Takže, vážení posluchači, to bylo dnešní 10. část cyklu druhá světová válka.